Takže ahojte lidi, vítejte u dnešního videa. A dnešního video bude opět rozbalovačka. Nevím kolik, asi 5 nebo 6. Nevím. Asi. Ale teda myslím, že můžeme jít na to. Balíček mám teda opět v sáčku a je to opět balíček od Saši. Já se omlouvám, kdyby vy jste tam viděli na druhý straně toho obrázku s nějaký anglický slovíčka, protože že mi to už v autě vysvětlila a vraceli jsme se ze Saši, tak prostě ona mi řekla, že prostě my jsme měli psát z anglického nějaký ten prostě jaký ty věty. No a prostě ona mi řekla, že to prostě nechápala a její bratr jí to tam prostě vysvětloval a ona to omylem napsala na ten papírek. Takže smůla. Vlastně. A na balíček se teda opět strašně těším a můžeme si ho jít rozbalit, takže balíček vypadá nějak takhle. A jo, je to v sáčku, já vím, že je to od Saši, že to psala. No a takže já si ho jdu rozbalit. o něco si musím opřít mobil, abyste viděli. Že já teďka... To viděli nechtěně malou tvář. Je úplně nechtěně, jo? A bože lidi, já z toho něco opřu. Dobrý, takže už to mám o něco opřetý a teda můžeme jít rozbalit balíček. Teda v tomhle tom a teda já ho rozbalím. Balíčkem jsem se teda opět rozpárala a teda takže teda máme teda obrázek. Obrázek je strašně hezký. A pak to máme úplně jako prostě hvězdu tohohle večera. Tohoto psíčka! Ježišky lidi, to je úplně senzační. Prostě tenhle ten psík je můj vesměný. A prostě je to úplně OK, to bylo psychopatiky. A teda já myslím, že pro dnešní video by to bylo všechno a ahoj. PS, děkuji Saše za tento balíček.